Nazdar. Bacha, pod tebou. No ej muže. No maminka přijela. Ej minko, tam mamča, koukej na mamku. Podívej na ní. No pojď. Cože? No ej minko. No pojď, zavři. Pojď se přivítat. Nech je tam, já jdu stejně to, pro tu tašku. No to je. No to je naše Ejminka. My máme pejska. Pejnečku. Kočičko. Ale my nemůžeme mít psa. Už máme. Hihi, kam to vleze? Já nevím, co mám říct. Já nevím. Vypadá, že to je problém, nebo co? Co? Moje kočičko. Co je? Máš radost?